Ahoj, v prvním videu si ukážeme instalaci PHP pomocí balíčku XAMPP. První věc, půjdeme na stránky XAMPPu. Můžeme si rovnou zkrátit cestu do download. Budeme chtít poslední verzi PHP, což je 7.2. Stahování se nějak nedaří zahájit automaticky, takže klikneme zde, jak nám radí. A stáhneme poslední verzi. Instalační soubor si uložíme a počkáme, než se nám stáhne. Soubor máme stažený, takže se můžeme podívat do složky se staženými soubory. A vidíme tady instalátor. Spustíme ho. A pomocí jednoduchého průvodce si nainstalujeme základní věci, co potřebujeme, což pro náš kurz bude prakticky pouze PHP. Všechno ostatní tedy můžeme s klidným svědomím vyklikat pryč, nebo pokud chcete, plánujete někdy si hrát například s databází MySQL a podobně, se všemi věci, co tady vidíte, můžete si to klidně nainstalovat. Teď nám bude stačit pouze programovací jazyk PHP a složku můžeme nechat defaultní, čili C lomeno XAMPP. A nezbývá než nainstalovat. Při instalaci se nás Windows Firewall může zeptat, zda chceme povolit nové spojení pro aplikaci Apache, což musíme potvrdit, nebo ano, to chceme. Tak, startovat kontrolní panel nemusíme a ukončíme průvodce. Ověříme si, že se nám PHP nainstalovalo správně. Otevřeme si command a zkusíme pustit teda binární soubor z PHP, což jsme nainstalovali do této cesty, čili XAMPP lomeno PHP lomeno php.exe. Parametr dáme pomlčka V a měla bychom vidět, jakou verzi PHP používáme. Funguje to, vidíme, že máme verzi 7.2. Aby jsme si zpříjemnili život, tak si ještě nastavíme PHP přímo do cesty path, aby jsme vždy nemuseli zadávat plnou cestu k PHP exe, ale stačilo nám zadat pouze PHP pomlčka V, což teďka nefunguje, jak vidíme. Takže konzoli můžeme zavřít příkazem exit. Přes nabídku start najdeme tento počítač. Když klikneme na něho pravým a dáme vlastnosti,
pokročilé systémové nastavení, systémové proměnné. Tady vidíme právě položku path, kterou budeme editovat. Budeme chtít přidat novou položku. A cesta bude právě naše cesta, kam jsme nainstalovali PHP binární soubory. Čili C lomeno XAMPP lomeno PHP. OK. Uložíme. Když opět otevřeme konzoli, už by nám mělo fungovat php-v. Takže v podstatě jsme si vytvořili něco jakoby alias, že nemusíme zadávat plnou cestu, jak jsme to dělali předtím, c lomeno xamp lomeno php, ale už stačí dát pouze php-v a vypíše se nám verze. To je prozatím vše.